Dneska se opět podíváme na Pet Simulator 99, no a dnešní videjko bude absolutně speciální, protože v dnešním videjku vám ukážu zase nějakou zajímavou metodu na to, jak vydělat gemy. No a tady ta metoda bude o to víc speciální, že na ní nepotřebujete vůbec žádný pety, nebudete na ní potřebovat žádný huge pety, nebudete na ní potřebovat žádný velký enchant setup, nebudete na to potřebovat žádný drahý enchanty, no prostě vůbec nic. Jediný, co budete potřebovat, tak je troška trpělivosti, jeden programek a pár desítek, možná stovek tisíc gemů, ale to si myslím, že má úplně každý z vás. Občas ukazujeme nějaký metody, které vlastně jsou spojené třeba s updatem. Teď si zrovna vzpomínám, že jsem ukazoval s tím hackerwordem fuse metodu, kde můžete vlastně fuseovat tady ty hacked computery v Rainbow a když jich tam dáte 45, tak vám padne hacked skeleton a uděláte na tom profit, ale to jsou vždycky jenom nějaký metody, které trvají třeba pár dní, nebo třeba pak je nerfnou, nebo třeba pak vyjde nový svět, nový update a už ty metody nejdou dělat. Každopádně ta metoda, kterou vám ukážu dneska, tak se dá dělat tak nějak pořád, pokud máte dostatek času, dostatek trpělivosti a hlavně pokud budou ty věci na tady tu metodu tak levný, jako jsou doteď. Ta metoda je metoda, která se dá dělat pořád a to z toho důvodu, že se odehrává ve světě jedna. Ano, slyšíte správně, možná by některý z vás vůbec nenapadlo, že ještě někdy do světa jedna půjdete, ale hlavně pro vás, co jste začátečníci, nemáte huge, nedáváte do toho peníze, nemáte dobrý enchanty, tak tady ta metoda se za mě docela dost vyplatí. Co na to budete potřebovat, tak na to budete potřebovat vlastně účet, který je minimálně ve světě jedna v lokaci 54. No a pro vás, kteří jste zkušenější, tak už určitě víte, o co jde. My jsme tady teďko na autu a ta metoda spočívá v tom, že budeme používat lokaci 54 a to tady tu naší zahrádku Flower Garden. Co doporučuju, tak je udělejte si co největší rank tady na Garden Merchantovi, který se resetuje fakt každou chviličku a vždycky, když tady uvidíte buď tady ty seedbagy, Instaplant kapsule, Nemo, Diamond Plant Seedy, tak tady ty tři věci vykoupit, na všech tady těch třech věcích uděláte tady u toho Garden Merchanta profit, hlavně pokud máte dobře udělanou Economy Masterku. Čím větší máte Economy Masterku, tím víc na tady těch třech věcech vyděláte. Pokud nechcete kupovat tady v Garden Merchantu, tak můžete ty věci samozřejmě farmit z Forlootu a nebo je můžete nakoupit na Trading Plaze. No a potom, co máte Diamond Plant Seedy, Seedbagy a nebo Instaplant kapsule, tak ty Seedbagy můžete pootvírat. Viděl jsem videjko týpka, který otevíral několik desítek tisíc Seedbagů a na těch Seedbagách průměrně udělal profit kolem 2000 gemů, takže když je koupíte do 2,55k RAP, tak na každém tom otevření byste v průměru, když jich otevřete hodně, měli vydělat aspoň 2000, to znamená dohromady z toho, co vám padne, 4500 gemů. No a potom, když máte teda seedbagy otevřený, tak máte Diamond Plant Seedy a Instaplant kapsule. No a potom už jenom stačí do Flower Garden. Ve Flower Garden tak můžete rovnou vybírat tady tu česku, můžete ji vybrat každý 3 hodiny a vyděláte na ní pár taky desítek gemů. No a potom tady ve Flower Garden tak můžete zasazovat buď coiny, poušny, diamondy a nebo gifty. Z giftů vám padne buď large gift bag nebo normální gift bag. Každopádně ta šance na large gift bag není zas tak úplně velká, takže se nevyplatí na to používat Instaplant kapsule. Takže tady můžete mít zasazený, můžete jednou za čas zalít a můžete pak je sklidit a samozřejmě profit na tom uděláte, protože ten gift plant seed tak stojí nějakých 70 gemů a vždycky, když ho sklidíte, tak získáte minimálně 3 až 13 tisíc. Takže profit určitě veliký. Každopádně, když sklidíte tady diamondy, tak z těch dostanete 30 až 60 tisíc. No a vy potřebujete mít teda dostatek diamond plant seedu, dostatek instant plant kapsulí. No a teď už vás určitě napadne, co že budete dělat. Budete tady zasazovat diamond plant seed, budete tady brát instant kapsuly, tu hodíte na diamond plant seed, tady to seberete a máte krásný profit. Minimální profit na jednom zasazení je nějakých 8 až 10 tisíc, ale můžete udělat profit až 30 tisíc. Čím víc toho zasadíte, tak samozřejmě tím víc na tom můžete vydělat. No a teď už potřebujeme teda trošku ten programek, který to bude dělat za nás, protože upřímně nikoho z nás by nebavilo tady stát, zasadit diamond, takhle vzít instaplet kapsuly, takhle to hodit sem, takhle to sebrat a zase klasicky zasadit diamond, vzít instaplet kapsuly, tady nahodit, tady to sebrat. No a teď potřebujete teda programek, který si říká
říká TinyTask, nebo můžete samozřejmě jiný program, který dokáže za vás ovládat vaši klávesnici. TinyTask si pamatujete někteří ještě z doby, kdy jsem hrál Arm Wrestle Simulator a dělali jsme tam vlastně ten návod na to, jak ničit bose, aniž byste byli u počítače. No a teď už je to jednoduchý, najdete si nějaký tutoriál na to, jak ovládat TinyTask. Já třeba osobně mám nastavený nahrávání na F8, takže teďkon spouštím nahrávání, klikám na F8, boom, tady kliknu na Ečko, zasadím Diamond Plant Seed, dám potvrdit, dám yes, kliknu znova Ečko, yes, znova Ečko, yes, znova Ečko, vyskočím a vypnu nahrávání. A takhle jednoduchý to je. Pak si nastavíte v TinyTasku, že chcete, aby se to opakovalo pořád dokola, nikam se nehejbete, na nic neklikáte, kliknete si normálně do Robloxu a ono to bude dělat za vás. Samozřejmě je tady potřeba, abyste to udělali co nejrychlejš, aby vám to co nejrychlejš zasazovalo a bralo ty Diamond Plant Seedy, protože čím rychlejš vám to bude brát, tak tím samozřejmě rychlejš budete vydělávat ty gemy. Viděli jste, že teď jsem dostal třeba 45k, což je fakt jako brutální profit a takhle to můžete dělat třeba celou noc a za tu noc můžete si vydělat klidně na huge. Proč mám tady teďkon udělaný to skákání, tak je z toho důvodu, že občas se právě bugujou ty giftbagy a když vyskočíte, tak oni se vám ty giftbagy potom postupně budou sbírat, takže z toho důvodu tam vždycky musíte udělat ten skok. Můžete mít nastavený na vašem účtu supermagnet, ale pokud nemáte supermagnet, tak doporučuji nastavte si magnet 3, ať vám to právě takhle k vám magnetuje ty giftbagy. No a takhle to můžete nechat běžet klidně přes noc, nebo třeba až půjdete na fotbal, nebo třeba až půjdete něco pomoct taťkovi, no a ono vám to krásně dělá jeden profit za druhým. Můžete na tom takhle vydělat docela dost velkou raketu, protože lidi se často těch Diamond Plant Seedů zbavujou, dají se koupit třeba za 6, 7, 8k na plazách po několika desítek tisíc kusů, protože pokročilým hráčům se tohle moc nevyplatí dělat, spíš se jim vyplatí třeba dělat nějaký metody, díky kterým využijou, že jo, to, že mají ty huge, to, že mají ty enchanty. Ale pokud jste začátečníci, tak prostě nakoupíte ze začátku pár Diamond Plant Seedů, pár Instaplant kapsulí, půjdete tohle to dělat, vyděláte na tom krásnou raketu, můžete to dělat ručně nebo pomocí programku. No a zase pak ty gemy můžete vzít, nakoupit víc Diamond Plant Seedů, víc Instaplant kapsulí, nechat to běžet třeba o to deal, no a pak můžete třeba odjet na dovolenou a vydělat takovouhle raketu. No to už je samozřejmě na vás, každopádně určitě přemýšlejte u toho, když to kupujete, abyste nekoupili třeba Instaplant kapsule s RAP bugem nebo Diamond Plant Seedy, to stejný seedbagy. Ty ceny, třeba co jsem měl já v tomhle videu, si někam napište, ať se nenecháte skemnout a ať na tom ještě ve finále neproděláte, plus do toho budete muset dát čas. Budu rád, když mi napíšete do komentářů třeba nějakou další metodu, kterou používáte vy na vydělávání a která je třeba free to play, protože tohle je kompletně free to play, nepotřebujete na to vůbec nic. Zatímco jsem tady kecal, tak jsem viděl jakých 300 tisíc a to bylo jenom pár minutek, takže když to necháte přes noc, vyděláte 20, 30, 40 milionů. Čistý zisk, což je půlka huge, za dva dny máte huge, úplně easy. Skontrolujte odběr, skontrolujte zvonec, ať nic neprošvihnete, doražte za náma na kik.com/varmylp, kde můžete zadarmo za sledování získat taky gemy, takže u toho, co budete dělat tady tu metodu, můžete třeba sledovat stream. Stejně tak nezapojte, až budete kupovat cokoliv na Alze, na Heuréce, odkazy dole v popisku, moc si podpoříte, nestojí vás to nic navíc, ale já díky tomu můžu dělat tady ty videjka. Pokud hrajete Fortnite, sac Varmy LP, děkuju za dokoukání, mrkněte na ostatní videjka, doražte na stream a mějte se krásně, čau čau!